Malý divadelní soubor. Díky bohu. Mluví. Přátelé, co jsem říkal? Kdo to říkal? Já jsem to říkal. Má sice úspěch u publika, ale zároveň i potíže. Moc úředníků se letos urodilo. Bude potřeba víc kanceláří a méně divadel. S nadřízenými orgány. To je děs. To je zajímavé, to jsem ještě nevěděl. Aby to nebylo dneska bez diváků. Vyťte na něj deku, nebo ho zabiju. Nejistá sezóna. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.